Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Základní organizace Českého zahrádkářského svazu NIRSCO uspořádala 56. ples. Jeho pořadatelé jsou milovníky přírody a tak nepovinným, ale vítaným dresskódem byly květinové vzory. O lístky na ples byl veliký zájem. I přidané prostory na balkóně byly rychle obsazené. My už 14 dní předtím už máme plakáty přelepený, že máme vyprodáno. Máme zhruba 290 lidí, kapacita židlí, stolů je vyčerpaná, takže zájem obrovský. Na večer už neprodáváme ani jeden lístek, máme vyprodáno. Při vstupu byl prodej tomboly velké, teď 8 hodin bude zahájení. Ještě bych chtěl poděkovat všem, kteří nás podporují, kteří nám pomáhají. Chci poděkovat všem pořadatelům a přeju vám hezkou zábavu. Pak vystoupí Dům dětí a mládeže s přetančením. Bude následovat prodej půlnoční tomboly, pak bude dámská volenka, pak bude přetančení dospělí, grandi, v půlnoci jde muzika na večeři a my budeme losovat 26 cen na jevišti a pak vlastně bude celou dobu probíhat taková volná zábava. Máme 600 cen. Každý vyhrával. Půlnoční tombole má speciální ceny, tam se to jedná od 500 do 5000. Ples se může konat díky velkému množství podporovatelů. Máme obrovský sponzory, myslím si, že se pohybujeme nějakých 50-60 sponzorů. Opět jsme zainvestovali v fotokoutek, který bude 3 hodiny zdarma díky sponzorům, který nám pomohli tento bál zajistit. V průběhu celého večera se samozřejmě tančilo při doprovodu živé hudby. Regen ze Staňkova, pan Dušan Fitstum, který nám tady hrál leta. Nechceme to měnit, protože lidi odchází spokojení, takže říkáme neměnit. Dokud to takhle funguje, tak máme kapelu Regen, který nám tady hrál do 3 hodin do rána. Zahrádkáři od 30 let, kteří se zúčastňují a postupuje to a máme i 80 lety, který nám tu pomáhá a dělá pořadatele a všechno. Už si děláme předběžný termín, kde na příští rok datum kolem toho Josefa, protože kvůli kytičkám to děláme v tom březnu. Akorát, že v Nýrsku je pouze rybářský ples v únoru a my, takže zájem jako o náš ples je obrovský. Regionální televize Film Pro. Přinášíme vám zajímavosti od Plzně jihu po Šumavu. Všichni diváci Film Pro, doufám, že se máte dobře, že máte dobrou náladu. Informace si nevymýšlíme ani nekopírujeme, ale předávají vám je přímo pořadatelé akcí. A kde vůbec je? Myslíš Alčo? No. Natáčí reportáž pro Film Pro. Živé vysílání můžete sledovat kromě své televize i v počítači nebo telefonu. Pokud vám něco uniklo, navštivte archiv na našem webu. To vše kdykoliv a zdarma. A vážení přátelé, svůj oblíbený klobouk před vámi hluboce smeká.